další série bodů, která otevírá hrudník. Nahmatně si klíční kost a hrudní kost a ve vzdálenosti zhruba 4 prsty od hrudní kosti zatlačit. Tenhle workshop si můžete vyzkoušet s různýma záměrama, nebo naopak si můžete jeden záměr zopakovat několikrát za sebou a vnímat, jak vás to postupně pouští do hlubších a hlubších vrstev. Těšíme se na příští setkání. Tak jim ahoj.